Bude to brutální, bude tam asi, myslím, že takových 900 lidí a my bychom to chtěli natočit pro vás. Hlavně jídlo. Přijdete, dostanete nějakou polívku, pak nějaký krevetky, rýže, kachna, pejsíček, mňau, mňau, mňau. Jo, a pak vav, vav, vav. Jo, a potom je pak nějaký dezertček. Pak se tam pusinkovalo, oni tam stáli, všichni hosti. Na zdraví, na štěstí, na celý život, blá, blá, blá. Ale ona se gra přestěhovala stejně jako já, přes 20 let, ale neumí česky. Vybrala. A můžete jí pomlouvat, a ona se stejně nebude rozumět. Tohle je co? Holubí stejínko. No to si nemyslím, to si myslím spíš jako nějaký kočičí. Jedla si kočičí maso, lásko? Teď vážně. Ne, fakt. A my se přiznáme, dělá si... Co tam napsali lidi za hejt, lásko? Ale koukej, jo, teď máme dvě varianty. První varianta je jí blknem, jo? Odříznou. A pánové, tak dneska jdeme na svatbu, na vietnamskou svatbu, jo? A podívejte se na moji ženu. Co? Ty. Dobrý. Lásko, sluší ti šaty. Proč to nenosíš? To je pěkný. To jsem ti dělal, ne? Tady ty šaty, lásko, na míru. Ti seděj úplně. Emičko, prosím tě, ty máš LGBT. Gay! Barevný. To není moc dobrý. No, koukej, mám tady strašný bordel tady v autě. No, to si mám sednout, jo? No, sedni si na to. Tak, koukej, jsem ti nachystal místečko, no jo, no sedni, neboj se, princezno, dobrý. Emičko, vyhodíš mi to. Myslím, že nešaj na to, princezno. Tak přátelé, určitě nebudu mít klobouk, protože to, je to neslušné, že? Nebo jako sluší mi to. Strašně jsem dlouho neměl oblek, ne? A obleku mám asi 50. 25 letní, 25 zimní a strašně moc dlouho i kravata, jo? Pes jsem na to zapomněl, teď na tyhle punčocháče. Strašně moc dlouho. Úplně ne, jak furt nosím ty šátečky a vymýšlím blbosti s tím outfitem. Jsi zapomněl, ne? Úplně jsem zapomněl, ne? Že i v obleku mě to sluší. Úplně se cítím dobře. Jinak, jdeme na vietnamskou svatbu mého bratrance. Bude to brutální, bude tam asi, myslím, že takových 900 lidí. A my bychom to chtěli natočit pro vás. A mě jídlo. So good and tasty. Jo, kolik a zábavu. Kolik je tam chodů, lásko? 12? 7, 10. No ne, tak já věřím, že tady na téhle svatbě nesetřili a dají tam víc chodů. Takže tam bude 11 chodů, přátelé. Přijdete, dostanete nějakou polívku, pak nějaký krevetky, rýže, kachna, pejsíček, mňau, mňau, mňau. Jo, a pak vav, vav, vav. Jo, a potom je pak nějaký dezertík, takže fakt jako brutál. No a jak to funguje, prosím mě, lásko, u české svatby? Já ne, já jsem nikdy nebyla na české svatbě. Ale teďka půjdem vlastně. V červenci, tak to můžeme taky zdokumentovat. Moje bývalá asistentka má svatbu. Moje sestřenice. Jo, takže Anetky sestřenice je bývalá... Je tvoje bývalá asistentka. Ano. Bývalá asistentka Petra mi dělala asistentku, teď dělá někde, takže na české svatbě. Já jsem, myslím, že jednou byl na české svatbě. Jo. Jo. Kamarád měl velkou svatbu v Plzni, takže jsme měli v tom pivovaru plzeňským. A nejdřív se šlo na radnici, pak se tam pusinkovalo, oni tam stáli, všichni hosti. Na zdraví, na štěstí, na celý život, blá, blá, blá. Pusinkovalo se, takže se tam předávalo covid tehdy. A pak se šlo na jídlo, jo? A oni tam pak házeli talíře na zem a pak na to šlapali a oni to museli jako uklidit. Tradice, jo? Ale česká tradice, vietnamská je takhle, že tam přijdeš. Není to trochu poníž. Ne, to je... Rozvěš tady, že musíš to znamenit. Ne, to je znamení, že spojíš. Together, jo, together love. Takže vietnamská svatba, pojďme. Já vím, já jsem byl na několik svateb. My jsme měli vlastně svatbu. I na tom stejném místě na Sapě, protože tam všichni Vietnamci, že jo, všichni svatby se dělají tam. Buď Brně, nebo Praze. Tak kde jinde se vejde třeba 700 nebo 1000? Jako 700 lidí. Ty vybereš vlastně... Na sestřince měla 1000 lidí. Cože? No a přátelé, pojďme na to, já vám to řeknu. Ty tam přijdeš a už tam hraje hudba. Jo, je tam moderátor, ten moderuje a rovnou zpívá. A během moderování a zpívání tam chodí ženich a manželka, nebo jak se jmenuje, nevěsta a ženich. Chodí tam,
každý, jdou na pódium, pusinkujou se, předávají se dárky, pusinkujou chichy kaka a my mezi tím papáme, jo? To bych vám chtěl dneska celý jako natočit. Jíme tam a teď dary. Tak dary, přátelé, většinou třeba Češi dárujou třeba set hrnců. What the fuck? Jo, představ si, že se vezmem, jo? A teď tvoje sestřenice, nebo tvoje sestra, nám dá nový hrnce. Jako do nový bydlení. A nebo dají s kopadákem. Víš, bungee jumping a tak, skočíš, praskne ti žíla, na celý život se staneš invalidní. Jo. Takže my Vietnamci, prosím nás, nedáváme takový divný dary. My dáváme cash. A oni nám to rovnou řeknou, že chtějí lové, jo? Chtějí zlobání a ty tam vejdeš hnedka do toho davu a tam už je taková obrovská klavice. Jsou tam obálky a jenom vytáhneš prachy, šupo tam, zabalíš. Ale nezapomeň napsat, od koho to je, že jo, lásko? Jo. Jo, aby věděli, jo? Protože ty teď, oni teď mají svatbu a ty jim dáš třeba 5 000, jo? Já vám pak řeknu, kolik by se mělo dát. Dáš jim 5 000 a oni si to jakoby, že zapíšou a jednoho dne, až budeš mít svatbu, tak oni ti to jakože vrátí, jo? A hlavně oni zvou, proč je tam 700, 800 nebo 1000 lidí, oni zvou všechny lidi, které znají, nebo cca znají, nebo neznají, jo? Protože ty Vietnamci, upřímně, většina procent to řeší jako biznis, svatba jako biznis. To znamená, že vente si, že tam přijde 800 lidí a každý průměru dá 3. No tak to je kolik, lásko? 3 mega, 3 miliony, ale to není čistý zisk. Ze 3 milionů oni musí zaplatit vlastně ty restauraci, a musí zábavu, moderátora, zpěváky. Jídlo, chody, zpěváky. Že jo, zpěvák, ne, to je moderátor, jídlo, chody. No, jídlo, chody a pak je tam ještě, co tam je ještě, lásko? No, dekorace a tak. Takže prosím vás, většinou prodělají třeba šunu, jo, jako když jsme měli svatbu, tak spíš jsme prodělali, jo, protože já jsem tam pozval. Jsi měl málo lidí. No, měli jsme dost, ale já jsem tam pozval kamarády český, finanční poradci a jako očekáváš, že jako ty finanční poradci ti dají hodně, že jo, ty tvoje kamarádi. No a to jsou největší to, že jo, židáci, že jo, a oni, třeba já jsem dostal stravenku. A ne, dobrý, já jsem dostal stravenku, nebylo tam jméno, nevím od koho to bylo, ale Slováka jsem určitě nezval a dostal jsem slovenskou stravenku, jo, a pak třeba 200 a tak, takže jsem jim zaplatil bus, jeli z Plzně do Prahy a dali mi tam 200, no. Ale v pohodě, jako v pohodě. Já nejsem vypočítavej, ale spoustu lidí to počítá, dá vás do blacklistu a až budete mít nějakou akci, tam oni vám tu jako 200 vrací. To je jedno, možná bude lepší, když to celý natočíme. Takže jdeme na svatbu, přátelé, jsem navoněnej, teď jsem přijel z práce, z Ostravy, jsem úplně vyřízený a jedem tady na SAPu a dokumentujem to. Bude to pecka. Musím si tady za chvíli vybrat, mám prachy. Bráno, vybral jsem a jedem. Tak přátelé, jsme tady. Je to tady, nalevo, tady, Dungdo. Takhle to vypadá a my máme kancáře tam na té straně. Tam vzadu to hořelo a hele, sundám si klobouk. Tak, to je tady. Snad jim nebude vadit, že to bude natáčet. Hele, to je můj strejda. Hele, první holohlavý Vietnamec. To je fakt strejda. Čau. Čau, lácho. Počkej, já vás natočím. Ale oni tady stojí už od rána. Tyjo, tady je tolik lidí. Mám hodně lidí. Tak jdem nahoru. Tady je míň lidí. To jo, ale sedíme tady. Moje podobná. Segra. Přibrala, tyjo. Ale ona se segra přestěhovala stejně jako já. Přes 20 let, ale neumí česky. Přibrala. A můžete jí pomlouvat, a ona se stejně nebude rozumět. No a je bílá celkem, no. Ale tak tady je televize, že tam je obřad, ale obřad je tam, ale je tady moc lidí, tak to dali sem, no.
Tak, to se tady chlastá. Tak, pivo, tady je víno červené, pak je tady. Tak tady se chlastá tohle, přátelé. Zlatá beluga se tady chlastá. Pak je tady víno, dobrý. Přátelé, tak tady je polívka, jo. Oni nesou první je polívka, My máme tady salistu pro nás, jenom pro nás. Já vám natočím potom jídlo, jo? Ale pije se tady žlutá beluga. Kámoš tohle vždycky lupé a bere to. Tady má. Dáme. Ty budeš řídit vlastně. Dáš si taky? Ne. To je můj sleda mimochodem. To je natoč vlastně. To je první holohlavý větnamec. A převzal potraviny po nás, ve vstyši, takže tam musíte našívit. Já ukážu jídlo, jo? Tohle je co? Tohle. Ale to je kuře, to je jasný, to je polívka. Oni budou ještě nosit a vůbec není slyšet. My jsme přišli na svatbu, aby jsme je viděli na displeji. Přišli jsme o půl hodiny pozdě, no, už tam není místo, no. Prošvík tam to přátelé, teď se tady líbali. Já vám to natočím potom. Už tady nesou další kód. Tohle, ukáž? Jo. To natočíme, no, tak to je krevetka, no. To je normální krevetka, no. Aspoň tam vyndali ty střeva. Cože? Aspoň vyndali ty střeva, většinou Vietnamci nesundávají ty střeva. Přátel, takhle určitě nedopadnu jako strejda. Ty moje vlasy budou držet na věky, že lásko, když tam poletíme do Turecka. To je chlastá. Říká, že bude řídit. Já už jo, jo. Vietnamci neumí moc chlastat, no. A taky jsem býval šíl. Svoje Emy, co chceš stáhnout? Tato, takhle vypadá moje dcera, když prosí, abych ji stáhl hru. Ukaž. Emy, ukaž do kamery. Jak prosíš o stáhnutí hry. Ukaž. No, princezno. Emy, já už jsem dal tolik peněz za hry pro tebe a ty to ani nehraješ. Ale tam se zabíjí. Počne to. Ne, toho ne. Jo, je tam od 4 let, to je dobrý. Tohle je co? Holubí stejínko. No to si nemyslím. To si myslím spíš jako nějaký kočičí. Jedla si kočičí maso, lásko? Teď vážně. Ne, fakt. A my se přiznáme. Já si... psa? To řekneme později, až v další videu to řekneme. My jsme si jedli psa. To je brutální. A už jsou tady. Počkej, já to musím natočit. Je bráko, počkej. Jsou tady? Musí se čuknout. Počkej, já se musím čuknout. Tak? Tak. Dobrý. Počká. Tyjo. Tato, to je moje maminka. Brutální. Tyjo. Prostě se tady jenom káluje, přátelé. Tyjo. To je brutální. To je brutální, přátelé. Vietnamské milky. Tak přátelé, to byla nejrychlejší svatba, kterou jsem jako nezažil, ale která je, jo, protože byli jsme tam hodinu. Pak se vzalo prachy, dalo se do obálky, napsalo se od koho, šup ho tam do krabice a nic. Jo, takže to bylo dobrý, my jsme se tam napapali, byli tam zpěváci a zpěvačky, byla tam zpívali a to je škoda, no, že to je prostě hrozně rychlý a ne, že byste tam nechtěli zůstat, ale lidi odcházejí, že? Lásko? Ale pamatuju, že jednou jsme byli na vietnamské svatbě, kde vlastně se podávalo jídlo, ale fakt třeba každý jídlo trvalo třeba půl hodiny nebo hodinu, že? Tak. On schválně, ale to dělal schválně, aby to tam byl... To bylo příšerný, no, aby každý lidi... chod prostě trval třeba jo. 40 minut. A vnucoval lidi show, že jsi tam zpíval, to zase je taky na hovno, jo. Ale rychlý, úderný, to se mi líbí. Prachy, vole, zád, vole, pusu. Čau, hotovo, stačí. Tak, jo, Češi třeba mají dva dny, ale zase to má taky dobrý, jo, že vlastně přijdeš ráno, chichichacha, obřad, fotky, fotí se na zámku, klavír a pak akce a chlastačka. Do rána spínkáš a jdeš domů. Taky to není špatný, jo, že se sundáš. Tady hodina, no co, chtěl jsem natočit více, chtěli jsme natočit více, ale byla tady malá, no. Se nám ztratila a museli jsme jí hlídat. No a tím, že to byla rodina, tak většinou se chodí za dvojku, za trojku, tím, že byla rodina, tak jsem mu dal o něco víc, snad se neurazí. Ale neměl by se lidi urážet, kolik co dostane. Měl by mít postoj k tomu, nebo lidi by měli mít postoj k tomu, že ty lidi si zrušili něco v kandalendáři a udělali se na to čas. Hlavně, ať jsou šťastný, že lásko?
Tak rada nakonec. Jo, já vždycky dávám rady na internetu, lidi se ptají. Někdo mi teď nedávno psal, pane Čungu, já jsem se rozešel s holkou a je mi bolí to strašně. Jo, kluk, prostě mladej, svalnatej, six-pack, břišáky, prostě ramena, kráva a tohle. Jo, pane Čungu, já jsem zničený, jsem po rozchodu, ona se rozešla, našla si jinýho, nebo cosi. Jsem demotivovaný, finančně nic moc na tom a psychicky špatně, jo, stres a tak. Já mu dal radu, vyser se na ní, mají nejlepší. To ne, tohle byste měli dělat, když jste mladí ještě, ale když už je vám 22, 25, 27 a tak dále, je potřeba, jo, jasný, předtím střídat, jasný, ale je potřeba potom zakotvit, jo, taky 22, 21, 19, můžeš hledat práci, střídat a tedy, ale 22, 25, 27 a tak dále, tak tedy. Už je potřeba jako zakotvit, najít si něco, co ti dává smysl a už pak šupotám, zakotvit, jo, takže, no a pak samozřejmě rada, jak vydržet, jo, manželství, lásko, jak bych mohl dát, ne, nějakou radu. Co? Ale jsme spolu 7 let, jo. Samozřejmě to není jen tak, jo. Ale není to easy, jo. Ale je o tom jenom... Je to o kompromisech. Ano, o kompromisech, jo. To například třeba moje žena třeba uklízí třeba trenky moje, jo. Já přijdu domů z práce a jdu do sprchy, umyju se a sundám špinavé trenky a vezmu rovnou nový a ty staré trenky jsou na zemi, jo. A moje žena to prostě uklízí. No a tak kdybych si našel jinou, tak... Ta bude mít jiný plusy, ale zase ty trenky nebude uklízet a bude po mně chtít, jo, takže to nemá smysl hledat někoho jinýho. No jakože ty něco umíš a něco neumíš, jo, pak když půjdu kvůli tomu, že něco neumíš, když půjdu hledat někoho jinýho, půjdu za někým jiným, tak ona nebude... To je dobrý příklad, tak já nevím, třeba, co mám říct, tak třeba tahle líže a tamta nelíže, no. Dobrý, jo, a pak si uvědomíš, bože, proč jsem od ní odešel, byla skvělá, jo, a už pak už je pozdě, jo, takže tak, no. Mohl bych dávat rady, to dáme v příštím díle, takže svatba vietnamská, jo, dobrý. Radši neradši. Chceš dát nějakou radu, lásko, lidem? Ty bys neměl vůbec. S financema, jo, ale. To umím, ale jako doma bys neměl radit. I doma dělám spoustu věcí. Doma radši neradit. Umím žehlit, umím ty jo, přemýšlet, myslím tě. Já jenom jsem, já jsem jenom línej, nechci nic dělat, ale vím, ne, bože. Jo. Dobrý, jedem domů, jsme zničený, kolik je hodin? 9 hodin a já si udělám dýmku. No, co tam napsali lidi za hejtlásko? Na jaký video? Jo, na video tohle. Na video, jak jsme šli na svatbu a jak jsem tě pochválil, že tobě to sluší a mě taky. Co tam napsala? Zkuste tu vaši malou obléka trochu lépe, škoda, že jde na svatbu v mikině, když mohla vypadat jako princezna. Lidi komentujou, no, hej ty, to je přece normální, oni za to nemůžou, no. Ale koukej, jo, teď máme dvě varianty. První varianta je jí blochnem, jo? Odříznou, jo, druhá varianta, sociální, druhá varianta, že jí strašně povlušek, jo, to zase nebudem naštvaní my, ale vyvolá to válku, jo, třetí varianta je nechat, anebo čtvrtá varianta jí napsat, ano, ty bys napsala, jo, co bys napsala, lásko? No, jasný, no, to proto jsme dali jakoby mikinu, že pršelo, byla zima. Ale ona nepozná, že ona je doma, na hajzlu a swipeuje a kouká na TikTok, jo, jí není zima, jo, tak jako neví, jo, takže za to nemůže a zbytečně se jako zlobit, no, na to. A nebo jí napsat, byla jí zima, proto jsme dali mikinu. No, ale tak jako až nás bude sledovat spoustu lidí, tak já nebudu mít energii někomu něco vysvětlovat, jo, já bych se na to jako třeba vybod, mě to je úplně jedno, tak jo, tak to je moje dcera, jestli ho budu obdít, které chce, rozumíš, jo. Poraďte mi, přátelé, co máme dělat, jo, na tady ty hejty, mě ale odepsat. Ale když je dobrý, pa, končím, někdo mi volá.